Takže vítám vás, Pikachu, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme druhou část na World. Je zase tady se mnou společně Danko. Čus. A jdu do ledového biomu. Máš tam druhou. Nevím, tak proč si jdu? Já jsem Jack O'Bonny. Jack O. Mě to tam nepustí. Nemám peníze. Takže bye bye. Nightmare Chica. Making you a sandwich. Tam je Fredbear. Puste mě za ním. Jdeme láska životní. Flen. Pizza wheel. Kam nebudeme se střídat po jednom souboji? Tak jo. Každý jeden souboj. Jumpscare, máme teda cupcake. A nebo každý 5 minut. Už máš minutu. Jumpscare. Pizza wheel. Za chvilku? To je jedno. To je jedno, vypořádám. To do prčic. Jako vzali ruky. No, takže musím jít tudma. Aha, já jsem nebyl u toho Fredbeara. Dani na tomhle písničce závislej. Chceš? Purple guy. I take ten. Oh, další boss. Běž tam. Dej ho podal jsem, dej. Já ho teďka zkusím. Okay. Kdybys ho nedal, tak tam pust mě. Ty vole. Co je? Použij něco nejsilnější útoky. Je. Zabil mi teďka Mango. Kamu dej ho. Kašu pocaluju. A někdy i bude různé. Ohledně toho, Dane, že někdy u tebe nebo u mě bude Final Fantasy Freddy's 1, 2, 3 nebo 4. A těšíme se, až vyjde 5. To bude prý nejhororovější. A možná si stáhnu The Joy of Creation Reborn. A to uvidíte, jak chytnu infarkt. Game over. Za to nemůžu, začínám si, tak co? Což je důležité. Tak ho dej. A dej Don. Tojčíka, let's party! Dáme takovou myšičku a takovou ručičku, ať ji tam dovedu. Jdem na tu truhlu. New chip, dej hips. A mašního, ne tam ten. Quick party. Quick start party. Tojčíka, let's party. Let's go. Ty Danek. Doprčit. Tady vidíte ještě jejich jména. Chillax. Nebo já proto nevím. Chillax.
kratší. Omlouvám se, fakt upřímnou soustrast. Takže prazí ho žlutýma hovnama, dává mu pici na hlavu, Happy Jam, on je nějaký Čech nebo co? Tak dorazil ho nějakým hovnem, dává mu zase pici na hlavu. Kolik máš fast tokenů? 24, to není špatný, no. Jdi na toho bose. Kurně, já ti tam dovedu. Ale fakt omlouvám se, že to vyrobuje kratší. Nevíte mě zabil, nehejtujte mě, prosím vás, já jsem nevinný člověk, nic jsem neudělal. Sice jsem se jednou rozešel s mojí holkou, ale nevadí. Ty jsi měl holku? Aha. Jakou? Ty vole, Kláru. Jsi měl Kláru. Jak prdě. Vzpomínáš si, ne? Ty jsi to vyp? Ne. Stopnu? Furt to jede. Tam mi chytil záchvat. Ne, tam musíš nahoru. Na to mango. Tam, nahoru. A tam máš toho bosse. Vyrušil ti nějaký parchante. Parchante. Můžu přijít. A budeme pak ještě natáčet VIčko. A jo, na to jsme úplně zapomněli. Kamo, tak jdem, já to dobojuju. No, Dáme, kolik může? 16 minut, tak jo. tak porazíme ještě toho bossa. Tak už to ukončíme. Dobré. Rychle. Ty je zvědavý, že já jsem toho bose, to s mě uláka porazil doma. To je divný. Mimochodem, toto je moje nová chodbalka. A můj modrý míček. Koukneme se mu do ouška. Daníčkovi. Danečkovi se koukneme do ouška. Ty vole, jdeš toho Já jsem Každý si myslí, že já jsem pedofil, ale ne. Ale chovám se tak. Míša je gay. Když nejsi gay, pozor si dej, můžu se pozvrácet. Kdo bude tě mít rád, já ti doporučím. Trošku do postele, to je ten pravý. Au. Máš tam ještě switch? Máš někoho ve switchi? Jo, mám. Koho? Všechny. To špíčka. Díky, já ti to ukážu. To se jim špica wheelem. Aj, to je. Aj, karamba. Sekunda. Omlouvám se, že jsem trošku sprostější. Viděl jsem to od Petty Piloua a od mého kamoše Andreje. Sejnulo, teďka dám chytil záchvat. Kamu, ty to nestejmu. Já jsem ho doma stejnul sice, Ale tady se ho nestejmu. protože já jsem nebyl. Takže už to končíme. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Můžete zanechat like, koment. Já budu moc rád, když tam ještě dáte odběr. A my se s vámi loučíme, dáme pozdrav. Čau. Takže čus čus.